od 6. října do 12. listopadu nabízí Muzeum a galerie ve Svitavách prohlídku nové expozice. Ústředním motivem výstavy Sehnalova Selinger Sičák je výtvarné setkání tří svitavských umělců s velmi odlišným vyjádřením. První z nich je Radis Selinger, pravidelně vystavující například v originální galerii Venkovka a účastník každoročních přehlídek výtvarníků svitavského okresu. Druhým autorem je Hugo Adam Sičák, to je autor, který má na starosti Venkovku a je to člověk, který tady vystavuje takovou část výstavy, která se nazývá Konstrukty a myšlenky, ale v praxi jde o takových 7 hříchů dnešní doby. Snaží se, aby ten autor byl, aby ten návštěvník byl na jednu stranu pobaven a na druhou stranu vtažen do témat, o kterých často třeba nemá úplně prostor přemýšlet. A třetí autorkou je Lea Sehnalová a její obrazy tvoří vlastně takový vlastní svět, ve kterém můžete se ztratit, můžete se v něm možná i najít, můžete s ním každopádně tady na výstavě procházet a věřím, že vám v něm bude určitě hezky. Radis Selinger se na výstavě prezentuje obrazy a ikonickými kolážemi, v nichž spojuje různé postupy a techniky i na první pohled těžko slučitelné materiály. Výsledkem jsou jak konkrétní motivy, tak různé abstrakce působící retrodojmem. Poněkud tajemný Hugo Adam Sičák svými díly na výstavě upozorňuje na společenské stereotypy. V přeneseném významu k tomu využívá motiv 7 hříchů. Místo biblických 7 smrtelných hříchů mu jde ale víc o nedostatky lidí dnešní doby. To, co vidíme třeba teďka tady za mnou, to je taková milá záležitost. Má to teda poměrně složitý název, ale prezentuje to hřích zapomínání snů. A ten název zní, babička mi vždycky říkala, že když budu šikovný a budu hezky malovat, tak bych jednou mohl být malířem Vysočiny. A Sičák vlastně se tady vtěluje do malíře Vysočiny. Kdyby jsme to vzali úplně technicky, za to nejde o malbu, ale o grafiku, protože je to salámotisk a je to v podstatě dohromady triptych, kde je využita jak Vysočina, tak třeba i lovecký salám, protože tady ten zadní obraz se jmenuje Lovec na Vysočině. Lea Sehnalová má ve svém uměleckém vyjadřování 2 polohy. V první řadě se jedná o figurativní náměty, ve druhé jsou to abstraktní díla. Aktuální výstava se věnuje hlavně její abstraktní tvorbě. Nejčastěji zde najdete detailní kresby s výrazně barevnou podmalbou. Všechny tyto obrazy vznikly v průběhu posledních 5 let. Všechno se týká jednoho tématu a to je kruh. Jako symbol harmonie, symbol určitý meditace, koloběhu. Řekla bych, že pro mě osobně hodně blízké téma určitě labirintu a kruhu, téma prostor a čas. A proto i na této výstavě jsou tady 2 diptychy se stejným názvem Prostor a čas. A první je hned při příchodu do galerie a druhý diptych je na té hlavní úvodní stěně přímo v té vernisážové místnosti. Každý návštěvník, když se na ty obrazy podívá, tak v obraze může vidět v každém zvlášť buď prostor, anebo čas. Je to vlastně úplně jedno, co v tom obrazu vidí, důležité je, co on sám v tom obraze vnímá, co v tom vidí a jak to na něho samotného působí.